Takže jsem u nového videa. Dneska to bude zase vlog. A no, jak slyšíte, tak jsem v lese, u Koldumu. A hrajeme si, no. Bude jsem ještě malý dítě, jak si hrajem. Vento, Pavle. Čus. Filipa. PlayStation už nemůžu natáčet teď, protože jsou rozbitý, kabel je v prčicích. Ale na Play na dvojky můžu hrát. Kolik máš na Play na dvojky těch obrovačů? Dva. A máš na těch hry pro dva? Jo, všechny jsou pro dva. A budeme spolu hrát, když to zapojíme do vlastní rodiny. Ne, to nezapojí nikdo. No a... To je jako tvoje mamka nebo tvůj táta. No to ta mamka ten umí a táta je vyrej. A to nám to neuděláme. Ne, protože je v práci. To si děláte o srandu. Já jdu pro ještě víc. No a... Můžu obírat to. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Jedenáct. Co? Můžu se jít? Aby mi... je to parádička. No, vidíte, jsou hodně klacků. No? Můžu se dělat, jak chci videa. Ale ne, nebudete na YouTube. Koukejte, kolik mám dřeva. Mami, nešahej na to jedovatý. Klacku. Hlavně pro ptáky. Kam tu mám dát? Pojď, táto. No to nechci šát, mami. Je. A koukej, už máme se rajdu. Jo. To bude jenom na mém kanálu a stejně to nikdo ne, to nesleduje, jenom moje máma a s tátkou. To sledujou. Nikdo jiný. A to nikdo nejstejně sleduje jenom. Máma, táta. A já to budu sledovat. Nebudeš. Ale. Tak si ten video ne. Ale nedávej ho na YouTube, jo? Jo. Ale on ho chce separát na YouTube. A je to jeho mobil. Ale kdybyste chtěli, tak vám neřeknu moji přezdívku tam. Vále, Kláďa Vále. Ne. Kláďa Danda. Ne, neřeknu prostě přes dívku. Já se na to nebudu koukat, já se jenom podívám a dám ti like. Já mám stejně už pár videí. A doopravdy... A dost. Ale píše, že ten stejně, že když nikdo nechce být na YouTube, že ani do YouTube nesmí dávat. Že to pak by... Můžu, ale vy stejně tam nejste v tom videu. Jenom já s tím Vláďou. No, jenom já a Pája, tam je nikdo jiný. Oh. Žádný prostý slova. No.
A... já nebudu táta, já budu dítě, jsem dítě. Ty jsi ulomila koště. Není koště? Já. Ne koště, jen zametáme. Tak si jdi pro nový, ale hele. No, no, no. Máš, pane. Přinesla koště tam, tam jich máte. No jo, ale my potřebujeme i tady koště. Potřebujete všechny, potřebujeme všechny koště, jako. Prosím. Já dělám klacky, máma. Ok. Ohni se. Máma, ale mami. Hej, já. Tak, ale to. Co? Se dostala na prdel. Jo, od státy. Nemáš zlobit. Jo. Nemáš zlomit koště. To je jediný koště, který máme. Kde je to koště zelený? Tam, na sklepě. Na sklepě dojdu. Tady je. Dejte mi ho, dej mi ho. No. Já jdu to uklízet. Ale to o to máme. Halo. Nebo jako strašáko na zahradě. To je koště, mami. No, tak vidíte, furt jsem na jednom místě, vůbec se nemůžu pohybovat. Okay. Jedině tak rytmicíně. Ok, my jdeme do mických obytů. No, akorát, že mická není doma. Vidíš? Yep. Co? Hrajeme. Já jsem koukám. To mě boucháš, máš za racha! Ne, jako takhle to, že jsme... Au! Táto. Ne, já nejsem táta, já jsem brácha. Teď jsem brácha, teď si táta ty. No. Jo. Tak nemáme tátu. Já jsem bráška. Hej, nemáme tátu. Bráška. Bra. Kolik ti je? 7. Mě 18. Tady asi máme obejvat. Já jdu na pivko. Jdu s tebou. Máme von desenou, já mám kompem limču, jo. Jo, chceš jít na dříví? Tak pojdeme.